Tour de France. Tři slova plná historie, fanouškovského šílenství, odhodlání po vítězství, sebezapření a výkonů na hranici lidských možností. Být součástí Tour de France je výsada. Česká stopa na Tour de France je záležitostí prestiže. Od sametové revoluce se česká trikolóra spojila se čtyřmi etapovými výhrami, pěti umístěními v elitní desítce konečného pořadí a už po 20. je česká firma nejvýznamnějším partnerem Tour. Škoda Auto dodává ředitelský vůz, flotilu pro organizátory a většinu týmu. Z Česka pochází i trofeje a mnohé dresy týmů na startu. Česká stopa na Tour de France je zkrátka nespochybnitelná. Tour 2014, první ročník pro mě, naprosto naivní závod, spoustu nováčkovských chyb, spoustu zklamání a nakonec 7. místo. Než jsem nějakých 7-8 kilometrů před cílem, tak byl celkem prudkej sjezd a já jsem tam ztratil hrozně pozic, jsem byl možná z té 120. 2 kilometry do cíle, tak jsem chytil vláček Sky a jel jsem vlastně za Chrisem Froomem. A vlastně potom jsem tam vycítil moment, kdy jsem mohl nastoupit, to bylo někdy kolem 1,1-1,2 kilometrů před cílem. Šel jsem do toho a tu etapu jsem vyhrál. Bylo to ve Futuroskopu a při tom dojezdu jsem měl štěstí na pozici a porazil jsem závodníky jako Olafa Ludviga, který měl za sebou roky, kdy vyhrál zelený dres, takže byl to skvělý moment v mé kariéře. Se mnou ten rok vlastně startoval Pavel Padrnos, my jsme byli vlastně velký rivalové. On byl domestik Lance Armstronga, já Belokyho. Beloky tenkrát vypadal velice dobře, že by ho mohl porazit. Potom v nějaký 12. nebo 13. etapě Beloky spadnul, ošklivě se zranil a závod pro něj skončil. Tím i pro nás taková ta pachuť toho, že jsme ztratili toho lídra a vůbec tu šanci bojovat o to vítězství byla velká a ne všichni v tom týmu jsme se s tím úplně dobře vyrovnali. Za mě rozhodně je příjemné vždy vidět Škodovku jak na startu, tak v cíli, v průběhu závodu. Je to něco, co nás spojuje a na co můžeme být rozhodně hrdí. My jsme rozhodně byli jako jezdci vždycky rádi, že se nemusíme dívat třeba na italská auta. Vždycky to mě to zahrálo na srdíčku, když jsem jel za vlastně hlavním rozhodčím a byla tam česká značka, tak to samozřejmě vždycky vás to potěší, když na těchto závodech potkáváte Čechy a samozřejmě skvělá česká stopa, že to je sponzorované českou firmou Škoda.